Ahoj všichni, tady Kovy a... Ahoj všichni, tady Míra. Dneska nás opět čekají slovenská slovíčka. Já jsem původně ze Slovenska a minule nás napadlo, že by to bylo fajn, kdybych učil Káju nějaká slovenská slova. Olovran, plusgier, Mihalnice, atramen, orgován, cencůli, ferry. A jelikož se vám to moc líbilo a hádali jste společně s náma, tady máte druhý díl. Jdem na to. Otáčím svůj počítač. Šarkan. Co je to Šarkan? Nebylo to jméno nějakýho vlka? Jakýho? Nějakýho literárního vlka. Čo na mě sjaháš, ty Šarkan preradný? Nebo to může být jako Šarkanádo, jako Šarkan. Ty kokso, je tu Šarkan! Šarkan! Dost často se to vyrábí třeba ve školkách. Takový ty vystřihovánky nějaký? No, jako může se ho vystřihnout. Už si vystřihnou Šarkan? Jo. Chceš poradit? Ano, prosím. Zeptej se mě, kde můžeme vidět Šarkana. Takhle se mi to líbí, to hádání. Kde můžeme vidět Šarkana? Venku. A to mě vůbec nepomohlo. Já tě jako navedu trošku. Můžeme ho vidět venku. A to pouze během jednoho ročního období, kterým je podzim. Drak! Ano! Fakt? Mhm. Takový ten drak, který ho pouštíš ve větru. No jasně. Šarkan je krásný slovo. Víš? Tak jo, jdeme na další. Jeseň. Podzim. Wow. Mě baví, že to, když znám dvě nebo tři slova v celém tom dílu, tak se tak jakože... Počkat. Podzim. Odkud znáš jeseň? Roční období, měsíce a takový ty základní věci možná trochu vím. Marec. Březen. No, počkej. Já jsem říkal, roční období a měsíce si pamatuju, abych se dorozuměl se svými slovenskými kamarády aspoň v něčem. Jaký máš slovenský kamarády? Já o žádných nevím slovenských kamarádů. Já jsem byl na vejšce, jsem měl slovenskou kamarádku. Protože neznám. Naše kamarádka společná. No to je moje. No ale no, i moje. To není tvoje. Sdílíme. No jasně, jakoby teď je to naše, ale... Sharing is caring. A spousta youtuberů je ze Slovenska taky nutno. Československá youtubeová komunita je taková hodně spojená. Jo. Priečinok. No. Jako zní to jako příčina, nebo příčka? Už jsme se o tom bavili. Priečinok. Párkrát. Je to v přírodě priečinok? Ne. Je to věc? Je to věc. Vyrobená lidmi? Ne. Většinou se používá v digitální sféře. V digitální sféře? Nejčastěji. Složka? Jako ano. Folder? Ano. Nebo jsi mě to možná někdy říkal a já no si určitě to... jsem ti to říkal. Zapamatoval! Skvělý. Ha, to je báječné. Žihljava. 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 Mhm. Jihlava po útoku včel. Žihljava. Všichni jsou opuchlí v jihlavě. Má to něco společného s žihadlem? Ne, ale je to nepříjemné. Nějaká vyrážka? Mm-mm. A bolí tě to jako tělesně, jakože je to... No ono ti to bolí, když narazíš na žihlavu. Kopřiva? Ano. O, OK. Jakože tě požahá. Jo. To je vlastně žahání je, a když je jako... Co jsi řekl? Žahání. Tě požahá kopřiva. Jak se to řekl s nějakým slovenským přízvukem? Žahání. Žahání. Mám zo všetkého najradšej. Črepník. Tak tohle vidím úplně poprvé v životě. Je to povolání? Ne. Vozidlo? Ne. Činnost? Ne. Je to věc? Mhm. Vyrobená lidmi? Jo. Já vlastně nevím, v čem mě pomáhá, když se ptám, jestli je věc vyrobená lidmi. Používá se ta věc jako nástroj? Jako nástroj úplně ne. Mhm. Máme to doma. Na stole pracovním? Může být na stole. Nějaký blok papíru? Sešívačka? Mhm. Takový ta nádobka na tohle. Se vyjadřuju, jak prostě. Já už jsem vyčerpal veškerou mozkovou kapacitu. Chceš pomoct? Trošinku. Dobře. Já ti pomůžu takovým jako tvým stylem, jo? Bill a Ben jsou kluci. Z květináče! Ano. Bill a Ben. Všechny děti zvou ven. Bill a Ben. Spolu vraždit jdou ven. Všechny děti zvou do črepníku. Zdravíme z musu. Takže jdem dál. Karfiol. Je to tam, někde to tam, ne alobal, ne alobal, kytka, ne? Je to kytka. Mm-mm. Je to rajče? Je to květák? Ano. Je to květák. Víš, jak se řekne rajče?
Paradajka. Ano, ano. Skvělý. Mě tady si přijdu, jak, když rodím to ze sebe, ty myšlenky. A to znáš ode mě už samozřejmě, že jo? Asi jo, ale ty zase tak často nemluvíš na mě slovensky. To je pravda. Řekni mi něco slovensky. Co chceš počuť? Čokoľvek. Jdem dál. Zemiak. Zemiak. Figurka Miloše Zemana. Like a bubble gum. Malý zemiak. Velký Zeman a malý zemiak. Mohlo by být ne. No já si vím. No tak povídej. Zemiak máme jako přílohu k jídlu. Mm-hmm. Dělají se z něj hranolky. Jak to víš? Zemiak je brambor. Wow. Wow. Dneska perlim. Já doufám, že i vy. Tady je skóre každopádně. Kaleráb. Kaleráb? Hm? Teď se ukáž. Kedluben. Jak? Fakt? Fakt? Jo? Ne. Jak je tohle možný? Já to vůbec nechápu. Počkej, a tak to jsem vystřel úplně brutálně, jakože... Jo. Kaleráb je kedluben. Jo? Tak ale ty jsi to už musel slyšet, ne? Třeba babička to používá. Je to možný. Teta na Slovensku. Já jsem nevěděl tetu na Slovensku. Možná tvoje teta na Slovensku to používala. Ale já jsem za ní nejezdil. Toto používá stále. Toto... Já už nepoužívám kaleráb. Já už jsem z toho vyrostla. Vyrastla. Paštéta. Paštéta del nata. Paštel, ale v ženském rodě. Paštéta. S mašličkou. Je to jídlo? No jo. Sladké? Mm-mm. Je to příloha? Ne, úplně maso? Ne. Nějaký mletý maso? Něco jako sekaná? Jseš blízko tý sekaný, jako to jako není sekaná. Je to nějaká masová směs? Jakože no. V mixu s něčím? Je to jako stew? To paštéta? Akorát já nevím, jak je to česky nějaká. I'm not sure how is it in Czech, ahoj Česko, because I forgot to mluvit česky, to be honest. Bože, můj. Jinak se mě zeptej. Jak se máš dneska? Jak jinak? Já nevím, jak jinak se tě mám. Mám se dobře, děkuju. Dobře. Jestli je to tak zase, jinak. Jestli to já to sice nebudu umět úplně tak přesně, ale možná si vzpomínáš takovou reklamu. Zlaté dědictví. Mm-hmm. Bolek polívka je to. Jo. No ne, počkej. Paštika. No? No. To a nebo přes dívka bolka polívky na Slovensku. Pan paštéta. Bolek. Neříkej mi dědu a jes. Ale potom bolka. Mega takový jako, víš, že se to tak vlnilo úplně. Úplně se to vlnilo. Rezeň. Režisér. Ne. Pan Rezeň. Ne, no, co se směješ? Tak se snažím hádat. Co? Máš ti to řeknu potom, co to je. Ne, já si představuju pana. Pan Rezeň. Já vím, že pana Rezně. Ty rezance to byly nudle, tak je to jako sopel? Ako tento soplak. Je to jídlo? Je to jídlo. Je to jídlo, které se podává s rýží? Úplně ne. Nebo jako může to být jako na přírodní způsob? Takový ten plátek masa je to. No, ale jak tomu plátku masa říkáme u nás? Filet. Ne, to je ryby. Co? Steak. Ne. Prostě plátek, hovězí plátek. V neděli babičky to dělají k obědu, nebo maminky. Když jdeš na výlet, máš to v chlebu. Ne! No. Řízek. Ano. Bože, to jsem v životě neslyšel nejspíš. Fakt? Jak je to možný? Pan Rezeň, pan Řízek. No právě, já jsem si představil ten Rezeň. No tak jdeme dál. Klinec. Klinec? Uh-huh. Ale to je klinec. Je takový pravidlo, pokud máš po D, T, N, E, tak se tam nepíše háček, ale vyslovuje se to měkce. Slovenské lekce s mírou. Je to clean? Jako clean, který... Clean. No úplně ne. Je to výrobek? Uh-huh. Kdo ho tak nechábí, jako používáme ho doma, klinec? Můžeš ho použít doma. A my ho máme doma? My ho máme doma. Máme ho v šuplíku někde, klinec? Je to nářadí? Protože já bych chtěl říct, že Kája je prostě v tomhle jako fakt pravej chlap, který prostě má doma jako šuplíček s nářadím. Je to vrtačka? Je to vrták? Je to šroubovák? Je to vodováha?
Vidíte, kolik nářadí já znám. Jsou to kleště? Jsou to kombinačky? Ne. Takže je to nářadí. To řekl kdo? Počkej, ono to není nářadí. No není to tak nářadí. Proč já se tady ptám, jestli jsou to kombinačky a kleště a... Já nevím. Proč jsou lidi takhle zlí, Esterko? Používáme na to, aby nám visely obrazy. Tak to zně úplně skoba. Dobře, jinak. Hřebík. Ano. Hřebík. Jo. Klinec. Teď jsem chtěl říct, jako, že udeříš na? Klinec na hlavu. Hlova. Rovesník. Rovesník. Mhm. Je to něco jako rolník? Je to něco s polem? Ne. Mně se líbí, jak jsme začali. Úspěšně. No, no právě. A teď to... Je to povolání, rovesník. Není to povolání. Je to věc? Mhm. Není to fyzická věc. Není to fyzi... Ne. Není to fyzická? Ne. Je to nálada, je to vibe? To není vibe, ale je to označení. Označení. Já jsem v podstatě taky rovesník, ale nejsem tvůj rovesník. Dobře, nejsi můj rovesník, ale někdo by ti mohl říct, že jsi jeho rovesník. Mm-hmm. Zaměstnanec? Mm-mm. Vzor, idol. To doufám taky. Ale tohle to neznamená. Jelikož já můžu mít rovesníka, ty můžeš mít rovesníka, ty můžeš být rovesník, já můžu být rovesník. Všichni můžou být a jsou rovesníci. Dobře, nechám se podat. Neuhodnu, co je rovesník, co je rovesník. Vážně? Ano, nemám šanci. Tak já ti ještě napovím. Počkej. Je to jako rodinný vztah? Ne, je to spojený s věkem. Teta? Ty jsi teta, za chvilku teta z tohohle. Není to... Vrstevník. To bych neuhodl nikdy. Dejte vědět, jestli jste uhodli rovesníka, to mě zajímá docela. Mě taky. Poslední slovíčko. A to je čižmy. To je mi povědomí. Mm-hmm. Čižma. Mm-hmm. Není to izba, to čižma. Má to něco společného s bydlením? Wow, počkej, co je izba? Izba je pokoj. Jak to vidíš? No tak, tak no, se tak. Ubytovávám se občas v izbe. Keď jsem u Bratislavy v Petržálke. Tak jdem. Nemá to nic společného s bydlením? Ne. Je to věc? Mhm. Je to výrobek? Používáme to spíš, když jdeš ven. Když jdu ven, tak použiju čižmy. A je to v množném čísle. To pomožné takhle, OK. Jo. Oblékám si to? Neoblékáš. Je to nějaký doplněk? Ne. To deštník? Ne. Nosíme to na sobě, čižmy? Něco si oblékáš a tohle si... Slékáš. Tohle si... No, nazouváš. Nazouvám. Boty. Sandály. Pantofle. Ne. Ponožky. Ne. Punčocháče. Ne. Punčochy. Mm-mm. Podkolenky. Mm-mm. Nadkolenky. Ježiši, dobře. Kolenky. Jsou boty, ale jsou různý typy bot. Polobotky. Ne. Kozačky. Budeš teď vyjmenovávat všechno? Budu. Dobře, kozačky. Takže jsem to uhodl. Já žasnu, že jsi to uhodnul. Mě to moc bavilo dneska. Super. Já doufám, že diváky taky. Dejte vědět, jak jste byli úspěšní, kolik jste toho uhodli. A jestli byste možná ještě někdy v budoucnu chtěli znova takovouhle lekci slovenských slovíček. To ale nebude úplně soft. Jakože bychom udělali třetí díl hardcore edice. Ano. A tím pádem, protože samozřejmě já na Slovensku už dlouho nežiju, tak bych možná požádal, jestli znáte nějaký slovenský slova, která jsou prostě fakt těžká, klidně mi to pošlete do DMs. Nepište to do komentářů, protože tam to uvidím já. A zhruba tak 0,5% šance si to zapamatuju. Každopádně nezapomeňte přidat odběr, aby vám neuteklo další video příští týden. Díky za skvělou lekci. Já děkuju za to, že... Já děkuju. A děkuju i vám za koukání. Ahoj.